Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Fischer. Pan Michal Fischer se zaobírá, když to zjednoduším, vycpáváním zvířat. Ano. To je jeho specialita, já bych prosil, aby nám sem donesli ukázky. To je váš pan syn, že jo? Ano, to je můj syn, malý preparátor. A to jsou všecko mladý preparátor. Mladý a malý. Co pak to tady máme? Počkej, já ho dám takhle semle, ne? Tak, tamhle máme kozla, nebo co je to? Ano. Nedávno jsem sledoval... Vy jste z toho nějaká přepadla, nebo tady... Nebojte se, papat nebudeme. Nedávno jsem sledoval váš pořad, jak tady byl se živým kozlem, tak jsem říkal, tak jste vzal vašeho kozla. Vyspanýho. Aha, a prosím vás, a jak byste se k tomu dostal, že se věnujete tomu vycpávání? To je takový speciální obor, že? Je to velmi speciální obor. A moc lidí to asi nedělá, dělá to pár lidí v tomhle státě. Opravdu jich není hodně, řádově. Mě tohle trošku deprimuje. No, mě taky. K tomu dojdu. Jo, tak ne, že by se to zvířátko dala, aspoň aby koukalo do lidí. No. Kouká. To je Pivoň Šumavský, to nepomohlo. Starší generace to určitě zná z filmu Na pytlácké stezce pod Jezevčí skálou. Ano. A tohodle toho paskyla jsem vám přivez jako dárek. Ježiš, to abyste hodně, si ho umístil no. někde na chalupu, jo, nad krb. Jo, nad krep. Třeba. A já nebo... si mám trošku problém. S čím pa? No on tak kouká, že jo, vyčítavě. Teďko představa, že kdykoliv přijdete, on má furt stejný výraz. Ano. Tak... Ale je to taková rarita, no. No je to rarita. Málo kdo vám to někde asi a... udělá. No to je pravda, že má jako rohy, uši, že jo. Rohy, uši, je to. Montáž taková. Taková montáž. Já tady mám teda plnou krabici. Máme tady nějakou takže bychom krabici. To mohli probírat. Já totiž mám trošku problém třeba s peřím. Já nerad peřím. Mm. Jako... No vidíte, já to chtěl, abych vás tady učil preparovat ptáka. Ne, ptáka ne. Já nerad peří, ale tak kdybyste vytáhl takhle toho ptáka třeba. Tady toho ptáka. Tak. No. Tak. Vytáhnu dva ptáky. Tak. Tak. Jednoho a... ptáka. Polotovár. Tak to zavěte, v to držet můžu. A jednoho no. ptáka, to je Sojka Práskačka z Krkonožských pohádek, znáte, že? A ona je z těch pohádek, jo, ta přímo? Ta tam přece žije tam s Krkonošem. Jo, takhle, ale jako není to ta autentická. Autentická ne. Ne, ne. Tu mají někde asi. Ano. A tohleto? A tohleto je takový polotovár, takhle vzniká ten preparát. Počkejte, popište mě teda, pane Fischer, jak to je. Oni vám řeknou třeba zemřel bizon, nebo já nevím, jak to začne? Zemřel bizon. Tak, když zemře bizon někde, tak vám taky zavolá. Jsem dělal bizona, tamhle na nějaký farmě, no. Se poprali dva býci a jeden... Pošel. Pán ho stáhne tak zvaně jako z kůže a přiveze mi takovou hromadu kůže. A já z polyuretanové pěny, jako se zatěsňují okna, tak z tohohle toho materiálu... To je, co mají ženský... Ty výplně jsou stejný to asi. To je trochu jiný. Ženský jo. To mají takový houbovitý, když to tohle to je tvrdý. A vy byste to vlastně možná mohli dělat taky, ne? Co, vyplňovat ty ženský? No, když umíte vyspat zvíře. Nevím, jestli to... Možná. Ženu byste vyspal, kdyby bylo potřeba jako tvary nebo tak. Tvary asi bych zvládnul. Když vypracujete s jinýma materiálama. Tak. Čili vy to vyplníte tou... Vyplním to tou... do toho se dává takzvaný kopito, který je teda z té polyuretanové pěny. Dají se tomu umělý oči. Tam je mám v krabičce. Takhle pod tou liškou. Pod liškou, já vyndám lišku. Šišta je strašná, ale podívejte na tu lišku. To je liška, to je hotový výrobek. No to je vidět. A to je ale drasťák, tamhle je liška polotovar s tou gumovou rukavicí. Tohle je polotovar ano. Lišky, jo. Tohle to je ten model z té polyuretanové pěny. Vidíte, že je to téměř autentický. No téměř. Téměř.
Myslím anatomicky, tvarově. No, no, jo. Jo? Takže, pardon. Tady, ona, a pozor, to je ten ona je model udělaná jako polyuretanový pěny. Počkejte, no, pane Fischere. No ale ona je udělaná, tady má jako, jo takhle, ona to je na zeď. To je udělaný jako na stěnu. Na stěnu, to jo. Se musí zavěsit potom na stěnu. No ale já kdybych chtěl doma pár takových zvířátek, já nevím, co by to se mnou dělalo. No, to já taky nevím, co by to s váma dělalo. Co? Nebo ono to nevypadá, že je jako spokojený zvířátko to tady. Tak většinou šelmy se dělají se zlým pohledem, jo, když takhle, to se dělá schválně. Bíložravci nebo zajíci ty zuby necení, že jo? Dobře, to se, tak to já uklidním, a tady tu lišku taky dáme bryč. No, tak, ale čili, když tady si ještě jsem vám přinesl ukázat, no, takový třeba uši umělý, to se takhle strčí do toho preparátu. Aha. Jo. Takhle. Já už jsem v tamhle jednou hrál dokonce. Jo. A tady máte jazyk gumové. Jazyk je gumové. Tady máte třeba oko z jelena. Chcete ho do ruky? No do voka ne. Skleněný. To je oko z jelena, jo? Oko z jelena. To se dá do preparátu na jelena. A mimo jiný i tady z toho pakoně. A co tomu říká vaše paní? Taky vycpává s váma? Paní se mnou nevycpává, nicméně paní dělá takový ty kosmetický úpravy. Jako když se to zvíře vypreparuje, tak kolem oka se to potom vykytuje tmelem takovým na auta. Udělají se tomu řasy. Máte stejnou, ne? Ale úplně ne. Stejný to je, no. Kdybyste potřeba vykytovat, tak tady pan Fischer. Tuškou na oči se namalujou. Vám to může udělat. Linky a linky. Veme se fén, vyfénuje se to. To zvíře teda každý, který se preparuje, tak se nejdřív vypere v pračce, v aviváži, to všechno voní. No ale oni vám takhle přivezou kožešinu a tady třeba u ptáka. Ptáka přivezou celýho. Do velikosti nějakého třeba, no takhle občas přivezou tetřeva z Ruska, jak to přivezou taky už jenom takovou hromadu peří, ale tyhle ty menší naše ptáky přivezou celý. Naše ptáky? Jako z Evropy, no, když to není nějaký. Vy tomu říkáte naše ptáky? Jako z naší přírody. Jo, naše ptáky, no. Já si šel, když přivezou naše ptáky, jako naše ptávač. Taky. Naše pták, jako, že to je pták, naše pták, jsem si myslel. Je to pták z naší přírody. Já myslel, že to je pták, naše pták, takzvaně. A druhá naše pták je to možná v těch krkonošských pohádkách. Tam pořád naše ptává krkonoši, kde Tautumbek to vyvádí. Já jsem se na to trošku díval na Google a koukal jsem, že kdo to nejvíc kupuje, Ukrajinci. To jsem nikdy neslyšel. To vám můžu ukázat. V životě ukázat. Jsem neprodal Ukrajincovi něco preparovaný. Tak asi máte blbý kontakty. To teda asi jo. Ale já jsem se na to fakt díval. To byste potřeba nějaký odkaz teda od vás. No odkaz vám pak prodám, já vám řeknu za kolik, ale podívejte, vycpané zvíře koupím, Ukrajina 118, Rusko 49, Uzbekistán 2, Egypt 2, Brazílie 2, Kazachstán 2 a pak už nikdo jiný. To mě opravdu. A teda, co to je za to? To je internet. Co to jsou za stránky? Vy jste mimo hlavní jednak trh? Já hlavně neprodávám. Moje hlavní činnost je, že vyrábím zakázky, když no dobře, si ale něco. Tohle, když dáte na šeptáka inzera. Nedávám. To je součást muzea a Petrova? Ne. Nebo si taky co? Pokojíku, že byste měla nad postýlkou. A ráno. Ptáky ne. Ne. Taky ne. A co? Mrtví ne. Mrtví ne, no. No tak ono živí se blbě vyspává, tak jako to. Je. To nejde, když je vyspaný, tak je vždycky mrtvý, ale jsou to vlastně smutný příběhy, že jo? Někdy jo. No. Třeba nedávno jsem dělal tukana, jestli znáte, a to k tomu se váže veselá historka. Jo. Párek, tukan. Tak zaplať. Jak pro koho? No pro tukana asi ne, že jo? Pro tukana ne, ale a ono to není ani veselý no. Pro toho majitele, ale párek tukana stojí třeba 140 tisíc, páreček. Párek. A pán si koupil tukana, manželka mu dala třetí den schnilej banán a ona mu lekla ta samička, no. A kde máte tu veselou historku?
Veselá historka to byla možná pro mě, ale... Pro vás. No. Tak vy máte zvláštní smysl pro humor. Tak ne veselou, ale zajímavou. No, máte zvláštní smysl pro humor. Michal Fischer. Dámy a pánové, možná jste postřehli, že jsme měli dva díly vysílání teďko z New Yorku a hned se objevilo několik lidí, kteří mě vytkli, že lítám do Ameriky a v Česku, že jsem nevytáhl paty z tohle divadla. Tak já jsem si trošku zamyslel sám nad sebou a jsme připraveni vyrazit i po Česku. Když ne do New Yorku, tak tentokrát do Ostravy 20. března v Gongu. A to je pro dnešek konec. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televize Prima, a nebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně Prima.